Klára mi napsala, že v 25 letech stále ještě pana a řeší, jestli nemá od prvního zážitku v 16 letech nějaký blok, protože prostě odmítla spoustu nabídek k sexu. Dotaz od Kláry je o malinko delší, než jste zvyklí, takže buďte trpěliví. Klára píše, zamilovaná jsem byla několikrát, ale vždy nešťastně. Buď byl dotyčný zadaný, nebo mě zkrátka nechtěl. To se mi stávalo hlavně v pubertě. Od svých 17 let jsem zamilovaná do muže o 8 let staršího, ale bohužel ani tato zkušenost není šťastná, protože dotyčný je gay a tak jsme jenom přátelé. V 16 letech mě jeden kluk přemluvil k mazlení, které mi bylo v celku nepříjemné, neprožila jsem ani vzrušení, ani orgasmus, do dotyčného jsem ani nebyla zamilovaná. Při vzpomínkách na tuto zkušenost si vždy připadám nemorální a zkažená. Od té doby jsem měla několikrát nabídky k sexu, ale vždy jsem je odmítla. O milování často sním, ale vždy v souvislosti s milovaným mužem. Je možné, že mám z toho prvního intimního zážitku v sobě nějaký blok a vyhýbám se sexu, vyhýbám se tomu všemu. Jde s tím nějak pracovat a překonat jej? Milá Kláro, já si opravdu myslím, že si zasloužíte nejdřív lásku a pak sex. Na tom není nic špatného. Ale zkusím to vzít kruček po kručku, ano, a během chvilky si řekneme, jak můžete vy udělat malý krok pro lidstvo, ale obrovský krok pro vás osobně. Teď nejprve k té nešťastné lásce. Opakovaná zkušenost s neopětovanou láskou vás opravdu může blokovat. To je fakt. Obzvláště pokud k tomu došlo během těch emočně citlivých pubertálních let. Tam si tak trošku nastavujeme, jakým způsobem a jak moc si v životě budeme při namlouvání vlastně osobně věřit. Je to taková jako kalibrační období, jo, ta puberta, a podle toho se trošičku i v tom dospěláckém životě potom chováme nejen v emočních oblastech, ale třeba i v sexuálních záležitostech. Díky svým zkušenostem můžete mít jednoduše strach z odmítnutí a ten vám velmi dobře může bránit se zamilovat do kohokoliv dalšího. Ve skutečnosti ale nejde o nic jiného, než o způsob, jakým se obvykle člověk brání dalším bolestivým zkušenostem, a to není nic nenormálního. To, že jste se nakonec zamilovala do geje, může být klidně náhoda. Může to ale také ukazovat na to, že vám imponují spíš citlivější povahy a že si vlastně vybíráte intuitivně něžnější muže, kteří vám už ublížit ani nemohou. Pokud se na to podíváte z tohoto pohledu, tak už jste vlastně udělala veliký pokrok. Vybrala jste si chlapa, který vám citlivostí perfektně vyhovoval. To, že nevyšla orientace, byla sice tak trošku smůla, ale rozhodně to nebyl důvod to celé vzdát. Teoreticky jste totiž byla na nejlepší cestě si užít takový sex, o kterém sníte. No a nakonec, víte, pokud sníte jako velká část žen o sexu s milovaným mužem a dostala jste jenom pár nabídek doslova technického sexu, jen málo kdo by se divil, že jste je odmítla. Dokonce, když máte za sebou tu nepříjemnou zkušenost v těch 16 letech, kdy de facto došlo k překročení vašich hranic a vy jste tehdy nedokázala říct ne, tak vás v podstatě hodně chválím, že jste to naopak teďka dokázala a že jste řekla ne tomu technickému sexu, který, jak dobře podvědomě možná cítíte, by vás nejspíš absolutně vůbec neuspokojil a ani by vám nepřinesl emočně to, po čem toužíte. Souhrnně tedy jste na velmi dobré cestě. Ale bude potřeba, abyste se v obou záležitostech, jak v tom zamilovávání, tak i v tom sexování, posunula ještě o maličký krůček vpřed. Ne o nějaký megaskok, ale o malinký krůček, který pro vás bude dostatečně bezpečný a zvedne vám sebevědomí, abyste mohla pokračovat a abyste se mohla případně pustit do dalších aktivit s mužem, který vás bude přitahovat. Jak by takový malinkatý krůček mohl vypadat zrovna pro vás, si řekneme v pokračování tohoto videa, které najdete na www.sexpomlčkacafé.cz, a pokud se na něj chcete podívat, tak stačí se zaregistrovat e-mailovou adresou a získáte na týden přístup k celému našemu archivu zhruba 20 hodin tipů a různých rád a návodů na cvičení a i informací pro váš sexuální život zdarma. Pokud nás budete chtít podpořit a bude se vám náš program jednoduše líbit, nebo se budete chtít prostě vzdělávat způsobem, který zřejmě v České republice jinde nenajdete, tak můžete poslat 90 korun na účet naší akademie a my vám zpřístupníme celý archív Sex Café na 2 měsíce. Pojďme se tedy, Kláro, podívat, jak by mohl vypadat malý krůček při seznamování a možná i překonávání vašeho bloku ve vztahu s muži právě pro vás na www.sexpomlčkacafé.cz, a s vámi ostatními, pokud se nechcete dívat dál, se budu těšit příští týden zase, na viděnou tady nebo kdekoliv jinde.